vítám vás. Dneska jsem vybral Legend Bar, aby se ní podíval. Minule jsem tady byl a zmeškal jsem tu snídaní natočit, tak dneska se vyberu snídaní a zkouším, jak to chutná. A myslím si to, že se tady je spousta místností, které můžete vybrat, kde byste si mohli sednout. Například nejsou to všechny stejné místa, například tady sedím trochu výš, dál kousek ode mě je tam křeslo, kde se můžete sedět níž dole, pak jsou i křesla, které jsou prostě opravdu neskutečně krásně, vypadají, pohodlný jsou. Tak můžete vybrat i, kdybyste byli víc lidí, pokud se sám sedíte někde jinde, máte krásný výhled z okna. My jsme úplný kousek od náměstí Sýtna, takže není těžké se to hledat. Parkování máme naproti docela dost tady, na pravé straně kousek tady je kino Hutník. Nevím, pokud byste nevěděli, kde to je přímo proti fakultě ČVUT, ten Legend. Tak jsem po snídaní. Snídaní byla boží. Klasický vajíčka, míchaná vajíčka, k tomu máte chleba s máslem a rajčata. Snídaní máte celý den. Minule jsem si myslel, že to je do 11 hodin. Děkuji pane majiteli, který mě opravil. Snídaní doporučuju, bylo to super. A teď jdu zkoušet kafe. A k tomu jsem si vzal jeden dort a je to cheesecake. Takže doufám, že nám to bude chutnat. Zatím. Teď jdu zkoušet cheesecake a kafe. Dungo. Wow. Super. Cheesecake byl výborný. Legend Bar je takový speciální místo, kde máte na všech stěnách obrazy slavných lidí.